Je to nádherný, kouzelný čas, kdy se gumítci potulují kouzelným lesem, vítězí nad obry a pijí čaj s přátelským drakem. Pojďte spolu s milými gumítky objevovat vzrušující středověkou zemi plnou legrace a svět nečekaných dobrodružství a nádherných zážitků. Domovem těchto skvělých medvídků je Gumítkov, který obývají spolu s přáteli Kelvinem a princeznou Kalou. Kniha kouzel odhaluje gumítkům taková tajemství, jako například recept na hopsinkovou šťávu, která gumítkům umožňuje kdykoliv odhopkat do bezpečí. Gumítci. Kouzelné příběhy na videokazetách. Už teď se můžete těšit, že vás gumítci vezmou sebou na další dobrodružnou výpravu. Hurá! Disneyho Gumítci!